Ještě než začneme, stlumte svůj telefon, nebo jej vypněte úplně. Dovolte si být ničím a nikým nerušení. Při této meditaci se plně odevzdejte svému pohodlí. Vyvětrejte místnost, zapalte svíčku, vše, co je vám příjemné. Můžete se zahalit do deky a překrýt oči šátkem. Nyní se už jen plně oddávejte své fantazii, relaxujte, dýchejte a buďte. Ocitáte se na ostrově a pod vašimi bosými nohami cítíte jemný písek. Jděte ke břehu oceánu a nechejte si lehkými vlnami hladit své nohy. Co cítíte? Díváte se přes třpitící se hladinu oceánu na západ slunce. Jaké má barvy? Teplo ostrova se vás dotýká na kůži. Cítíte jeho hřejivé doteky. Slyšíte zvuk džungle. Exotické ptáky, šum listí, hravé opice. A rozhodnete se vkročit do džungle. Pomalu se otáčíte od oceánu a vcházíte do této volající džungle, plné zvířat, rostlin, ovoce a vlhkosti. Všechny vaše obavy a strachy se nyní rozpouští s prvním krokem do tohoto světa. Prociťte, jak vás teplo džungle objímá. Prociťte vlhkou půdu pod nohama, zvuky zvířat. Zaciťte jejich nezávislost. Buďte na chvíli pozorovatelem. Procházíte hlouběji do džungle, jako by na vás sama promlouvala a zvala vás k sobě. Necítíte strach ani obavy. Jste zde v naprostém bezpečí.
Toto je jedním z domovů vaší duše. Pojď. Všímáte si opice, která na vás kouká visící za ocas na spuštěné liáně přímo naproti vám. Natáhněte svou ruku, lehce a s důvěrou. Opice vám podává kus svého ovoce. Vezměte jej a s úctou poděkujte. Vemte jej do obou dlaní. Přivoňte si. Jak voní? Je svěží? Má sladkou vůni? Nyní zavřete své oči a s největší vášní se zakousněte. Šťavnatost ovoce vám teče skrz prsty a jeho chuť je velmi osvěžující. Uvědomte si, jak chutná. Je to směs sladkosti s kyselostí, nebo je jeho chuť jemná a chladivá? Posaďte se a vychutnávejte. Otevřete své oči a nadechněte se vůně džungle. Hřejivé, vlhké džungle. Všimnete si obrovského listu, na němž je dešťová voda. Pomalu vstaňte a jděte k němu. Nakloňte tento obří list a osvěžte se vodou. Omyjte své tělo, ruce, obličej a chodidla. Tato voda posvátné džungle vás očistila od všech zbylých negativit. Nyní jste osvobozeni od všech těžkostí. Poděkujte jí. Cítíte se velmi klidně, svobodně a odhodlaně jdete dál džunglí. Jemné paprsky slunce letmo prozařují vaši cestu a v jejich odrazech vidíte třpyt. Krok po kroku více a více zaciťujete spojení s půdou. Tato zemina vás vyživuje. Míjíte papoušky sedící na větvi palem. Něžně se k sobě tulí a tento pohled vás naplní láskou. Hrající si opice, pobíhající z jedné koruny stromů do druhé. Všechny zvířata, jejich svoboda a hry, radost a zvuky, vše vás naplňuje a máte chuť se smát a radovat s nimi. Rozběhněte se. Cítíte tu volnost?
Máte chuť si s radostí zakřičet. Zakřičte si naplno. Nadechněte se zhluboka a zakřičte. Najednou si uvědomíte, že jste se ocitli v samém středu této džungle. Je to oáza s vodopádem. Je zde klid. Zaposlouchejte se do padající vody. Při procházení se v této oáze si všimnete, že zde nejsou žádné vaše stopy. Ani známka po člověčí noze. Po cestě, kterou jste přišli, jsou však stopy tlap. Máte potřebu je očichat, olíznout a zmapovat. Najednou vám dojde, že jsou vaše. Rozběhnete se k vodopádu a pohlédnete na hladinu vody. Spatříte zde nádherné lvíče. Koukáte na něj a vnímáte, jak vás naplňuje hravost, radost, štěstí a vděčnost. Nyní jste lvíčetem. Užijte si tento pocit. Jaký je? Hrajte si, běhejte, skákejte. Vše, co jen chcete. Skáčete do vody a plavete. Cítíte se tak svobodně. Vyskočíte z vody a otřepete se. Najednou jsou vaše stopy větší a větší a vy pociťujete nádherné teplo ve svém srdci. Cítíte lásku, bezpečí, vřelost, něhu a vděčnost. Jdete opět k hladině vodopádu. Už neběžíte. Jdete pomalu a klidně. Usednete na okraj a nahlédnete na svůj odraz. Nyní jste lvicí, nádhernou královnou tohoto lesa. Vládkyní a ochraňovatelkou. Jaký je to pocit? Vnímejte magii lesa, sílu vody, svou hebkou lesklou srst, která vás hřeje, své silné drápy a zbystřené smysly. Užívejte si to. Dělejte vše, co jen chcete.
Vstáváte od břehu a kráčíte již vyšlapanou cestou. Pod tlapami vám jemně křupe dříví a vy si všímáte, že zvířata se shromažďují a utvářejí kruh okolo břehu vodopádu. Sloni, žirafy, papoušci, opice, lemuři. Všechna zvířata této džungle, které si představíte. Kráčíte a spatříte uprostřed vody tyčící se kámen. Skočíte na něj. Usednete a pohlédnete na odraz ve vodě. Nyní jste lvem. Zářivé hnědé oči, plné naděje a ochrany. Majestátná hříva a ocas. Cítíte se silně a odhodlaně. Cítíte propojení s džunglí, zvířaty, oceánem. Naplňuje vás vděčnost být králem této džungle. Zvedáte se a při každém pohledu na jednotlivé zvíře v úctě skloníte hlavu na znamení vděku. Užívejte si tento pocit. Dělejte vše, co jen chcete. Vraťte se zpět na břeh vodopádu a posaďte se na jeho okraj. Zavřete oči. Vnímejte svůj dech. Nyní jste opět člověkem. Sedíte na kraji vodopádu, nohy spuštěné do vody. Opíráte se rukama o zem a své prsty zarýváte do půdy. Cítíte propojení s matkou zemí. Půda, voda, les, jeho zvuky, jemný hřejivý vánek, noční obloha posetá tisícemi hvězd. Cítíte tlukot jejího srdce, srdce země. Jste napojení na její nevyčerpatelnou lásku, která vás naplňuje a vyživuje. Nyní jste součástí všeho. Jste součástí Matky Země. Jste jejím milovaným dítětem. Jste láskou. Jste vším. Prociťte tento pocit a už jen relaxujte v rytmu vašeho dechu.
Děkuji vám za váš čas pro tuto meditaci. Přeji vám, ať vám přijde na užitek.